Nazdar Roši, já jsem váš spoluhráč z našeho týmu Don Giovanni FC Praha. To moc jsme spolu toho nenahráli, ale to se změní, chlapci. Momentálně jsem zraněný teda, že jo? Tak. To jsou moji noví svěřenci a my vás zdravíme, přejeme dobrou sezónu, vlastně díky mně se postoupilo do další vyšší ligy. To jsem vám neřekl ještě. Jo. Díky mně se postoupilo. A my jsme mu udělali to zranění. No. Takže nepostoupil někam. Přesně, takže doufám, že postupíme ještě vejš, třeba do nějaký třeba první ligy. Že? A já doufám, že Páťa Poncar vyroste a nebude malej nedomrlej. Jo. A já zdravím kapitána Carlose, protože kdo má tady kapitána než kapitán naší party. Děkuju. A pak jsem slyšel, že je tam nějaký nejlepší střelec. To vůbec dneska už nebude platit, protože máme nový drezy tady, hoši. Tady, takhle. Jo. Don Giovanni, to je balón, to je to míč fotbalový, kdybyste nevěděli. To je fotbalový míč. A číslo 10 je moje, takže podle dneška už 10 je moje, chlapci. A v těch nových drezech se stane co? Řekni. Tam bude kapitánská páska a bude to moje Carlosy, čau. Vypadni. Takže, jenom v těch drezech se stane co? Budou mi k očím. Vypadni. Takže hoši, já vás zdravím. Don Giovanni FC, do toho.